Tak je tam jedna jednorázová věc a to se týká vratky darovací daně za emisní povolenky ve výši nějakých asi 5,3 miliard, což znamená nějaký krátkodobý možný impuls. Nicméně dlouhodobě ČES je prostě v úzovkách uzamčen v cenách odběratelů, cenách energie na lokálních, ale i na světových trzích. A co s tím může dělat? Může samozřejmě ušetřit náklady za operations a tak dále, ale myslím si, že nějaká dramatická rally na ČESu asi nebude následovat.